Pěkný den, vážení diváci, z obrazovky televize RTM vás zdravím a k tomu v následujících minutách přidám i několik novinek z dění v našem Libereckém kraji. Velkou pozornost věnuje vedení Jablonecké radnice sociálním službám. Proto se statutární město připojilo také například k celorepublikovému projektu Pomáháme pečovat. Od 19. října do 23. listopadu probíhal v prostorách Jabloneckého spolkového domu cyklus 5 kurzů a seminářů nazvaný Pečuj doma. Jedná se o ojedinělý projekt, který je určen nejen pečujícím laikům, ale i dalším zájemcům z řad široké veřejnosti, kteří chtějí být vybaveni informacemi z oblasti péče a chtějí být připraveni. Kurzy se setkaly v Jablonci s velkým zájmem. Proběhlo celkem 5 kurzů a dnes tedy probíhá poslední kurz. A zvlášť poslední dva, to byly kurzy nácvikové, tak ty navštívilo asi přes 35 lidí. Celorepublikově je navštěvuje asi tak v průměru 15 lidí, takže musím říct, že v Jablonci opravdu měli lidé zájem. Dnes přijela lektorka až z Vyškova u Brna, takže jsme byli rádi, že jsme ji získali, protože paní lektorka je velice skvělá, je praktik, a takže si myslím, že lidé si určitě odnesou hodně zajímavých a praktických návodů, jak se starat o své nejbližší. Tento seminář pořádala diakonie ve spolupráci s naším centrem sociálních služeb. Ten seminář měl skutečně velmi užitečné téma, protože skutečně dnešním trendem je, aby jak zdravotně postižení, tak třeba seniori byli co nejdéle zapojeni ve svých domácnostech, aby nakonec i sociální příspěvky jsou tak nastaveny, aby se nemuseli vytrhnout ze svého prostředí a odejít do nějakého ústavu či domova. A právě ten seminář sloužil pro všechny, kteří jsou připraveni tyto služby poskytovat, ať už v rámci nějakých skupin anebo v rámci rodiny. První polovina kurzu byla zaměřena na psychologii, dále tam byly vyloženě dvě přednášky teoretické, bylo to sociálně právní minimum, a ty poslední dva kurzy, ty byly praktické, takže se lidé dozvěděli, jak pečovat o své blízké, jak se o ně starat doma. Diakonie Českobratrské církve evangelické pořádá tyto kurzy až do poloviny roku 2015. Podle slov jejich koordinátorky je na základě velkého zájmu plánován návrat celé série opět do Jablonce nad Nisou, pravděpodobně v září příštího roku. Jan Štol, televize RTM. Pravou rukou tímto způsobem, prosím vás, projíždím až semka nahoru. Zajímá vás rozpočet statutárního města Liberec na následující rok? Vedení města opět umožnilo občanům stáhnout si jeho rozklikávací podobu. Na internetových stránkách statutárního města Liberec má široká veřejnost možnost stáhnout si a podívat se na rozpočet města pro rok 2014. Městský rozpočet je asi nejzákladnější a nejdůležitější dokument, které zastupitelstvo vydává a přijímá. Je to v podstatě dokument, podle kterého se celé město řídí celý rok. Má v sobě příjmy, má v sobě výdaje, ze zákona musí být vyrovnaný a změny, které se v tom rozpočtu dělají, tak se řeší rozpočtovými opatřeními. Letos jich bude minimálně 8 těch rozpočtových opatření. Ten základní rozpočet města je 1,5 miliardy, což se zdá, že to jsou astronomické peníze, a drtivá většina těch výdajů je vázaná. Jsou to jakoby mandatorní výdaje, to znamená, my víme, kolik nás stojí ku příkladu dopravní podnik, ta částka je neměná, my víme, kolik stojí provoz městské policie, ku příkladu víme, kolik se bude investovat do opravy komunikací. A aby, protože to víme my, tak aby toto věděli i naši občané, tak jsme připravili už druhým rokem rozklikávací podobu rozpočtu, takže každý z našich občanů, který se přihlásí na webovou stránku www.liberec.cz, tak tam si klikne na položku rozklikávací rozpočet, je to i v aktualitách, a tam si může stáhnout v excelovský podobě rozpočet v obyčejném kancelářském prohlížeči typu Excel nebo program od 6.2, si to otevře a pomocí jednoduchých filtrů vidí, za co město v příštím roce bude utrácet své peníze. Může se tam dát jednotlivé náměstky, může se tam dát paní primátorku, může se tam každý dát jednotlivé odbory, může se ty částky filtrovat podle velikosti a krásně se s tím pracuje. 5. prosince od 6 hodin my pořádáme veřejnou besedu k rozpočtu, kde budu mít připravený dataprojektor a zevrubně tam ten rozpočet vysvětlím a můžeme okomentovat spolu s ostatními členy vedení města jednotlivé položky. Doporučuji těm, kteří se tomu opravdu chtějí věnovat, tak aby si sami stáhli tu tabulku, podívali se, co je zajímá, a přišli na tu debatu a zeptali se konkrétních správců rozpočtových kapitol, co je co.
Diskuze o městském rozpočtu se s veřejností uskuteční v zasedací místnosti číslo 11 v budově historické radnice. Zastupitelstvo města definitivně schválí rozpočet na příští rok 12. prosince. Lucie Korcová, televize RTM. Krajské ředitelství policie Libereckého kraje dokončuje rekonstrukci dvou budov v areálu bývalého okresního ředitelství policistů v Pastýřské ulici v Liberci. Jedná se o největší investiční akci roku 2013. Rekonstrukce budov areálu Pastýřská za téměř 50 milionů korun měla být původně dokončena už na jaře letošního roku. Jak to však s většími stavebními akcemi bývá, rekonstrukce nakonec nabrala zpoždění. Revitalizace areálu v Pastýřské ulici je ve fázi ukončování první etapy, to znamená kompletně hlavní budova a budova pro službu kriminální policie a vyšetřování je dokončována finální práce, montáže elektroinstalací, úprava povrchu finální a vlastně příprava předkolaudačnímu a kolaudačnímu řízení a současně už i probíhá vybavování budovy zařízením pro fungování jednotlivých složek. Areál v Pastýřské ulici měl být v minulosti z části zdemolován. Nakonec bylo rozhodnuto o jeho zachování a následné rekonstrukci budov, která však bude z finančního i časového hlediska velmi náročná. Tyto dvě etapy, které teďkon, ta první, která probíhá, je ukončována, druhá, která bude následovat, lze v historii tohoto areálu asi považovat jako takové zásadní největší, co se týče objemu finančních prostředků. Poté už budou probíhat pouze drobnější úpravy a údržba majetku. Další větší investiční akce do konce roku 2013 Krajské ředitelství policie České republiky už nechystá. Do konce roku už víceméně veškeré investiční akce vzhledem k pokročilému času, který je rozpočtovém roku, jsou již ukončovány. Další významnou investiční akcí, jak jsem zmínil, bylo pořízení a obnova služebních dopravních prostředků, která byla zhruba v objemu asi 8 milionů korun. V současné době již probíhá plánování rozpočtu na rok 2014. Už nyní lze říci, že i v příštím roce se chystají nemalé investice do údržby nemovitého majetku policie. V plánu máme územní odbor Jablonec nad Nisou, taktéž objekt vlastně v historickém centru města v ulici 28. října, který bude nezbytné v období let 2014 až 2015 také rekonstruovat, zejména vnější plášť. Druhá etapa rekonstrukce areálu v Pastýřské ulici, která se připravuje, už by neměla být tolik nákladná jako etapa první. Přesto vyjde na 15 milionů korun. Jana Poustevníková, televize RTM. Čtvrteční klíčový duel skupiny H Evropské fotbalové ligy s bundesligovým Freiburgem si fotbalisté Slovanu Liberec a hlavně diváci budou moci užít na stadionu u Nisy. Utkání, které bylo na poslední chvíli ohroženo havárií splaškové kanalizace, se nakonec nemusí přesouvat mimo Liberec. Městu se totiž podařilo odhalit příčinu problému a neprodleně zajistit nápravu. Jedno ze dvou pochybení, které u libereckých heren odhalila namátková kontrola města, povede ke zrušení další provozovny hazardu. V kotelně totiž narazili zástupci radnice na 12-letého chlapce, čímž se obsluha herny dopustila závažného porušení provozního režimu daného zákonem. Frankenstein, Ježíš, Alchymista či dokonce Kristus. To vše najdeme v restauraci Autentika v Sokolské ulici v Liberci na výstavě fotografií Sylvie Lintimerové, kterou nazvala Butterfly. Buďme tím, čím chceme, říká motto výstavy a vystihuje tak přesně duch expozice 31 fotografií. Opět po roce z Jablonce nad Nisou vycházely pěvecké hvězdy nad Ještědem. Na pódiu Jabloneckého městského divadla proběhl finálový večer již tradiční pěvecké soutěže o nejlepšího zpěváka regionu Hvězdy nad Ještědem 2013. Soutěžící ve třech věkových kategoriích na prknech, která znamenají svět, vystupovali za živého hudebního doprovodu členů oblíbené kapely 100 zvířat. To pro nás určitě velká zkušenost. Užili jsme si to. Hodně holky malí překvapily, jak to zaspívali, protože na generálkách jako taky panovala tréma. Ale teďka to z nich úplně opadlo, takže jsme jako i za ně byli rádi. Já stejně jako Adéla, tak jsem to hodně užila a i když jsem se neumístila, tak byl to fakt super zážitek. Užila jsem si to. Nejdřív tréma, ale pak tam člověk přijde a všechno to z něj spadne, takže
prostě pokud to v pohodě. Když jako ty první tóny byly takový, že taková ta nejistota, ale pak když už vlastně jakoby jsme se rozespívali a seznámili se s publikem, tak jsme vlastně zjistili, že to nic není, tak jsme si to vlastně i užili na tom pódiu. V porotě zasedli mimo jiné i osobnosti českého showbiznisu Janis Sidovský, Jan Smigmátor a Pavel Vítek. Přiznám se, že já jsem velice mile překvapený, protože já jsem nečekal takový talenty. Už tam mám dva koně, a to jsme teprve v polovině, o kterých vím, že bych za ně dal ruku do ohně a klidně rovnou vystrčil na profesionální dráhu. A těším se na tu druhou polovinu, protože jsem fakt překvapený. Hodně mile překvapený, že mezi mladýma lidma je tolik talentovaných zpěváků. Jsem opravdu mile překvapen. Čekal jsem trošku jinou kvalitu, než je na jevišti, je mnohem vyšší, než je moje očekávání a jsem z toho opravdu velmi mile překvapen. Já myslím, že to je úžasný. Oni nejsou jenom z Jablonce, jsou také z Liberce, z Pardubic a tak podobně. Ale musím říct, že mě ta úroveň velmi překvapila. A protože jsem souhlasila, že budu v porotě, tak budu mít velký problém, protože já nejsem profesionální zpěvačka, sice hudbu mám ráda, ale budu hrozně těžko mezi nimi vybírat, protože opravdu se mi to strašně líbí. Já myslím, že tohle je velmi bohulibej projekt. Myslím si, že je to taková poctivá cesta, jak se třeba aspoň tady v kraji dostat k nějaké popularitě a k nějakým možnostem v oblasti tedy toho zpívání. A mohl by to být možná i takový odrazový můstek potom pro další kariéru, ať už třeba do muzikálu nějakého nebo do nahrávacího studia, ale rozhodně je to možnost na sebe upozornit a to je podstatný. V kategorii do 14 let nakonec zvítězila Michaela Mervartová z Liberce. Vítězem kategorie od 14 do 25 let se stal Adam David z Pardubic a kategorii nad 25 let ovládla Petra Štěpánková z Liberce. Absolutním vítězem soutěže a tudíž hlavní hvězdou nad Ještědem byla pro letošní rok porotou vyhlášena Dana Ramsejdlová z Liberce. Jan Štol, televize RTM. O tom, jak si hrát s Michalem Nesvadbou podle návodu, se seznamovali naši nejmenší v Jablonci nad Nisou. Dorazilo za nimi představení nazvané Michal na hraní. Dětské pořady Michala Nesvadby si za dobu svého uvádění získaly velké množství nadšených a pravidelných diváků. Tato vystoupení představují jednoduchou formu humoru, založenou na věcech, které děti denně obklopují, které znají a jen udiveně sledují, co a jak s nimi umí vymyslet jejich kamarád Michal. Památník s Karlem Gottem a s Marešem, korále a mašlička, protože jsem holčička. Přijel jsem si hrát s dětmi, představení se jmenuje Michal na hraní, to znamená, že Michal se stane hračkou a děti si s ním můžou hrát. Samozřejmě, že i dospělí, protože občas tam taky něco tak malinko přiostřím, ale já myslím, že si to nejvíc užili malí děti. A bylo to bezvadný a bylo jich tady hodně a já se zase vrátím. Michal Nesvadba na pódiu běhá, stojí, mluví i tancuje. Představuje první hračku na světě, která si může vybrat, kdo si s ní bude hrát. Zároveň učí děti pořádku ve svých hračkách. Bez dětí to ale nejde a tak jsou od začátku až do konce aktivně zapojeny do magické hry s rekvizitami vyrobenými nejen ze samolepící pásky. Já už jsem zvyklý na ledacos, dokonce bych řekl, že můžou děti dělat cokoliv a já už vím, jak z toho ven. Ale občas, když se rozhodne třeba 100 dětí vlézt na jeviště, tak to obvykle bývám bezradný a mávám a volám o pomoc, ale maminkám a tatínkům se to líbí a myslí si, že je to v rámci představení, takže pomoci není. Jablonecké děti odcházely z představení nejen nadšené a zabavené, ale také si domů odnesly ve svých hlavičkách hodně zajímavých nápadů, které rozvíjí fantazii a přitom dávají smysl. Jan Štol, televize RTM. Nyní vám již, milí diváci, přeji pohodově prožitý zbytek dne a těším se spolu s vámi na další brzkou viděnou.